Dámy a pánové, čau ahoj, já vás vítám u nové série v uvozovkách, je to vlastně pokračování Outlastu, volné pokračování, je to DLCčko prostě a bude to mít samostatnou skupinu vlastně na videí na YouTube, prostě samostatnou, jak se tomu říká, no máte hlavní stránka, pak máte videa, pak máte prostě skupiny videí, to je jedno. Tak a je to vlastně na to DLCčko Whistleblower a jdeme na to, nebudu to zdržovat ani protahovat nějak moc dlouho. No tak, jelikož jsem sračka, tak dáme normální, že jo. Znám se přece, ne? No a jak to bývá zvykem na začátku. Aha, já hraju, tak dobré. Já už to teď nepamatuju zas tak moc. Takže. A hele, pan doktor. Pane doktore. Nebo zakuklenec. Proč mě poutáte, hochu? Já jsem nějaký asi... Otvrtě. Fuj, chlape. To si zkoušej na někoho jinýho. Já na kluky nejsem, víš? Kamera. Před 2 hodinami. Musím to zkrátit. Předu. Jo, to je ten e-mail, co jsme četli úplně v tom, v úvodu Outlastu. Jedničky, tam ten spis. Aha. Dobrý den, jsem tu jenom já. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Už jdu. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software. Perfect out at 190 parts per million. Yeah, but those are precursors to precursors. I'm worried about Nerozumím tomu. Why weren't you answering the page? I'll tell them you. Super, to jsem nechtěl, nevadí. Christ, Waylon, hurry up, they're waiting on you. Jsem tady. Jo, to je ta kopla na konci. Jsem tady. Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head. Call into the chamber, ask them to delay. No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Yes, yes. Okay, tak jo, tak to ten Hellman. Ještě kdy tam bylo S, tak je to Hellmans. Are we happy, Mr. Park? Reklama. Steve? FMRI is still dark. You're doubting our friend, Mr. Waylon Park, which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in. A, už ho vedou.
to je Billy. Znásilní. OK. To je Billy. Hey, calm yourself. This is a high security. All right, agent. Ten pořádku, agente. Was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr. Park. The head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Arterial spin labeling is back online. Good thing. Úplně tyjo, stárný, nebo něco se s ním dělá. Ok, já se chci pojet ještě. Je trošku vřití, hoch. S tím máte vy. Dobře. Už jdu, klid, jo? Tak. Jelikož jsme normální hru zvládli za 8 dílů, tak tady tuhle to DLCčko, asi jo, tak bych ho chtěl zvládnout za pouhých 6, tak uvidíme, jak na tom budem. Já si vždycky přičapnu, když zmáčknu CTRL a jestli jim vypínám mikrofon, já strašně kašlu zase, takže si vždycky mutu mikrofon, ale máme tam někoho? Nikdo by to není. A je, tak nevadí. Ale strážníku. Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Můj notebook, chlape. Víš, kolik to stálo? Onion router and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and okay. Did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Wayland. Ale no tak, hoši, jak se domluvíme, já tady mám v kapse nějaký lankovky. Co? I když vy to super nepotřebujete, ale i tak. Gladly. Ocho. Au. Oh. A máme tu úvod. Úvod. To. OK, to jsem řekl. No, takže nás tady mučí nějakou watching terapii. Nevím, jak se to řekne česky. To slovo. Watching. Sledovací? Asi. Koukací možná. Volorider. O můj bože, ne. Proč to zhaslo? Nechci mít ty vidiny. Vezmu kameru. OK. Super. Jak se teď mám dostat? A to mě jde někdo pustit. Co řekni, jaký zmutovaný? Mraučák? Dík. Dík, jsi moc hodnej.
Já se chci dostat sem. Protože baterka. Druhá tady není někde? Není, nevadí. Tak jo. Já to tady zavřu. Trošku si to slumím ve sluchátkách. Tady nic není. Bože. Kouká se na mě? Ne. Jasně, že ne. Není tady něco? Ne. Já jsem v cajku. O bože! O bože! Jde to po mně, jde to po mně! Snad jsme tomu zdrhli. Pokud ne, tak určitě ano. Tak já to proklouzu zpátky. Ale dobrý den, baterka, výborně. Kam se poděl ten barec? Nebo zabil jsem? Asi jo, asi zabil jsem. Dozorce. OK. Nazdar, hoši. Come to join our therapy session. Here, take the blade. You're rounding our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. Okay, chlape. Karu. Okay. Ježiši. Nech mě. Jdu. Tak, tady si pěkně vylezeme. A to nahoru, ne? Ne? No jo, klid. Vysílačka. Takže máme zápisky, dokumenty zatím nemám žádný, ale poznámky už máme dvě. Tak. Super. Ty jsi mohli pauznout přečíst. Pauznout přečíst. Tak. Tak, to bychom měli.
Zase kašlu. Vidět trošku je, ale radši to budu mít zaplý. Tak. Vylezím si pěkně tu. Nazdar hochu, nazdar, já si tady jenom... Ježiš. Ahoj. Ču. Jenom projdu, jo? Díky moc, měj se hezky, čau. Můžu se zase zabarikádovat. Bez tak cipněš hlady. Tak. Co máme tu? Nic. Jo. Tyjo, v tu ránu. Co to? Tak někdo napsal. Kudy tudy? Jsem asi nebude moc, co? Ne. Pomožte mi prosím, jsem doktor. You're not security. I was. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here, please. Aha. Aha, tak jo. No jo, to jsem tím zapomohl. Už můžu? Ale no tak, proč jsem zamčený? Výborně. Krásně jsme se o to dostali. Já chci tu na ven. Slyšíte mě někdo? Hele, první spisy. Super. Bla, super. Tak. Máme tu něco zajímavé. A, baterka. Ta se vždycky hodí. Tady nahoru, hochu. Jak se sem leze? Aha, tady. Super. Tudma. Přelez to. A nedělej fóry. Takže. Co máme tu? Je tady nějaký pacientík taky? Strašně hodně, že jsi zavřel. Tady vrty vaříš oběd? To je milý. Do prdele. Jdi už, sakra chlape. Dobře. Když ho tak strašně miluješ, tak ho miluj. Ideál, já se tady projdu. Chci najít baterku. Když o tom tak přemýšlím, tak se po ní podívám jinde. Tak a tady ukončíme dnešní díl.
Dámy a pánové, já vám děkuji, že jste si ho shlédli, pokud se vám první díl z Whistleblowerů líbil, můžete dát palec nahoru, sdílet, lajkovat, to je palec nahoru, prostě to řeknu ještě jinak, sdílet, lajkovat, komentovat a samozřejmě odebírat a já se na vás budu těšit u dalšího dílu, mějte se krásně a čau čau ahoj.